Zástup brodící se potokem, neznámí lidi, co si pomáhají přes 3 metry vysokou dřevěnou zeď. Překážky, které občas bolí a na konci nepopsatelný pocit, že se to dali. I to je Armiran. V následujících minutách si povíme, co to vlastně Armiran je a co vás za něm čeká. Armiran je extrémní překážkový závod inspirovaný českou armádou. V letošním roce se můžete postavit na start celkem 3 tras ve 2 závodech. Jako první máte možnost poměřit své síly s Černou v Pošumaví. Drsná krajina, kterou vylepšíme o hromadu překážek. Nejlehčí variantou je civil. Trasa dlouhá 10 km, na které vás čeká více než 20 překážek. Například šplhání, brodění se a přelezání spoustukrát jinak. Rozhodně vás tahle ta procházka vytrhne z komfortní zóny. Pokud si myslíte, že jste tvrdý a chcete opravdu otestovat své síly, pak je tu trasa Army. Okruh se prodlouží o 6 km a počet překážek samozřejmě naroste. Tohle už nebude pro každý. Novinkou pro tento rok je i závod ve Vyškově. Ten má sice jenom 5 km, ale čeká vás na něm více než 20 překážek. Část závodu vede přes skutečnou dráhu bojovníka armády České republiky. Na trase naleznete i překážky inspirované z dráhy NATO. Závod Armiran je hodně o překážkách, tak jsme se přišli podívat za člověkem, co je má na svědomí. Čau Jirko. Čau Dominiku. Řekni nám, kde to jsme. Chci vám ukázat místo, kde stavíme a testujeme všechny naše nové překážky. Jaký překážky jsou na závodě? Těžký. Teď například stavíme mout Černou, ale bude jich tam samozřejmě o hodně víc. Některé překážky půjde obejít penalizací, to je pro letošek 30 angličáků, a jiný nově ne, ty prostě musí dát. Kontroluje někdo, jestli jsem překážku opravdu překonal? Na každý překážce je dobrovolník, který na ní dohlíží. Ať už kvůli pravidlům, nebo kdyby se ti třeba něco stalo. Můžeme na překážkách někdo pomoct? Nejenom, že může, ale měl by. Ideálně vzít si kamarády a celý závod běžet spolu a pomáhat si. Jak vznikají nové překážky? Náročné překážky se vyrábí dopředu. Začínají nápadem, ten se rozkreslí, upraví a začne výroba a jejich testování. Drtivá většina překážek se ale vyrábí a montuje až na místě, což nám letos ve 3 pracovních partách zabere téměř týden. A teď nám pověz, jaké je tvoje nejoblíbenější překážka. Nejvíce těším na jednu z letošních novinek, který pracovně říkáme Fatman. Z překážkové dílny jsme se přesunuli na Jarov, kde se ladí podrobnosti závodu. Takže se jdeme podívat, co nás čeká novýho pro rok 2015. Z dílny jsme se přesunuli sem do tohohle z toho útulnějšího prostředí. Proč? Tady ladíme detaily závodu a je tu větší klid. Tak to bys nám mohl říct, kolik překážek bude v Černý. Přesný počet neprozradím, ale je jich na trase civil víc než 20 a na trase Army víc než 30. Řekni nám nějaký novinky pro rok 2015. Máme úplně novou překážku, která se jmenuje Mount Černá. Je vysoká 5 metrů a jako jedna z mála tě na konci odmění. Víc ale necháme jako překvapení pro závodníky. A na co se můžu těšit mimo Mount Černý? Na klasiky jako stěna, voda, lana, bahno a pak spoustu novinek. Chceme, aby byl závod zábavný a i náročný, a proto kombinujeme hodně silové překážky s těma dovednostmi. 10 km je docela dost, musí si lidi nosit vlastní pití? Na trase jsou rozmístěné občerstvovací stanice, takže nemusí. Co diváci, může se přijet podívat kdokoliv? Určitě můžou, naopak budeme rádi, pro všechny jsme vymysleli spoustu doprovodného programu, mimo jiný lukostřelba, lanový park, offroady. A co děti, ty na závod nemůžou? Na trasy Army a civil ne, ale připravili jsme pro ně speciální trasu Army Kids. Ta bude uspůsobená pro děti. Musí se registrovat dopředu? Nemusí a vlastně ani nemůžou, protože registrace na Army Kids probíhají na místě. Super, tak to jsme si řekli o Černý, teď mě zajímá druhý závod, proč zrovna Vyškov? Pro někoho je 10 km moc, proto jsme se rozhodli využít vojenskou dráhu ve Vyškově a připravit kratší, ale o to techničtější a autentičtější závod. OK, a tahle akce se koná kdy? Závod se bude konat 22. srpna a je omezený na 800 míst. Pokud se chcete registrovat, ať už na Černou anebo na Vyškov, stačí jít na naše stránky a přihlásit se. Armiran chce podporovat týmovou spolupráci, takže si sebou vemte kamaráda nebo kamarádku a udělejte tým. Nejenom, že to bude větší zábava, ale zároveň dostanete týmovou slevu. Pokud máte jakýkoliv dotaz, zeptejte se nás na Facebooku anebo mailem.
příštím díle vyspovídáme naší produkční a podíváme se, jak se takový závod vůbec připravuje.